Vykradač hrobů. Ahoj, ahoj. Ahoj. Au, pozor! Ať se tomu nesmí. Proč? Fakt se to dobrý? Jednou musíš vyprávět. Zní to neuvěřitelně, co? Pozor! To udělal Henning. Ne, opilí fanoušci Pauli. Nikdo neumí vzít do ruky šroubovák. Ale jo, umí. Ale... No jo, jenže... No. Co? Lepidlo, šrouby a je to. Opravdu? Je to tak? Děláte si ze mě srandu. Pro mě je to otázka 5 minut. Ale teď už začínám pochybovat, že Vole by to zvládl. Co prosím? Ten to zvládne v pohodě. Vsadíme se, Vole? Rozhodně to zvládnu dřív než ty. Těžko. Vsadíme se. Vole, spolehám na tebe. Ty to zvládneš. Jo, pozor. Děkuju. Nutně potřebuju kafe. To byl ale udělaný, zatraceně blbý nápad. No tak, Merle. Já už bych chtěla jít domů, Tome. Pomoc! Ukradl mi kabelku! Zavolej policii! Stůj! Jste v pořádku! Jo. Melanie, máte silou pežné přepadení starší paní na ústředním hřbitově Altona, hlavní vchod a pak tou dlouhou alejí dolů. Jo. Jasně, už tam jedeme. Pozor, Melanie! Vole, takhle nemůžu pracovat. Jen klid, však Vole to spraví. Vsadíme se? Jo, už se na to celý třesu, ty. Okrsek 21 Wolmberger. Jo, 6 šrouby do dřeva, prosím, a velké lepidlo. Zatracený kluk. Bylo v té peněžence hodně peněz? Bylo tam 50 eur. Ale no tak to... Chci říct... Byli na udržování hrobu mého manžela. Nevím, jak je teď. Dám zase dohromady. Promiňte. Děkuju za vaši pomoc. Víc u sebe bohužel nemám. To přece nemůžu přijít. Jasně, že jo. Jednou nám to můžete vrátit, jestli na tom trváte. To jste moc... Hodně. Zdravím. Máte se Zeller, okresek 21, kolegyně Hansenová. Dobré ráno. Jsem Eli Pelmeslová. A tohle jsou moji stateční pomocníci. Merle. Tom, dobrý den. Zdravím. Vám někdo ukradl kabelku? Zřejmě s peněženkou a platební kartou. Ještě něco důležitého? Klíče od bytu. Občanský průkaz. Brýle na čtení a dopis ze hřbitovního zahradnictví. Takže ten zloděj teď ví, kde bydlí. Paní Pemveslová, můžete nám říct svou adresu? Pošleme tam hlídkový vůz. Blumbachstraße 9. Blumbachstraße. Myslíte, že mě chce vykrást? Preventivní opatření. Petr 211, Anton volá Petra 21. Můžete toho pachatele popsat? Prosím, vůz na Blumbachstraße 9. Pemveslová. No, byl mladý. Tak 16, 17. Blond, kudrnaté vlasy. Dost vysoký. Tom za ním hned běžel. Opravdu? Ano. Běžel tím směrem. Rozumím. A pak ujel na mopedu. Jo, konec. Okamžik, prosím. Paní Pelmeslová ho dost dobře popsala, podívám se kolem. Jo. Tome, ukážete mi, kam až jste ho pronásledoval? Jasně. Nechcete, abych vám zavolala sanitku? Ale kdepak. Je to jen pár odřenin. Ano. Už je mi dobře. Pachatel krádeže ujel na stříbrném mopedu. Poznávací značka je 103 Norbert Heinrich Konrad. Informace prosím na okrsek 21. Jule, postaráte se o to? Třída M, modrá poznávací značka. Chuligán na mopedu. Mladiství zloděj kabelek ze hřbitova. Ta stará paní? Mm-hmm. Tyhle typky miluju. No, počkej. Nejdřív potřebujeme zjistit... Majitele. Jsem policistka, žádnej nováček. Máte někde číslo centrální evidence vozidel? Jsi přece policistka. Malá rada, u nás všechno běží online. Vážně? A když vypadne server, co děláte pak? Čekáte?
Jo, tady odbočil. No dobře, tak se podíváme. No, co jsem říkal, to miluju. Doufám, že se tady s Merle nepoflakujete místo, abyste seděli ve škole. Ne, Merlina babička právě, zrovna se koná smuteční obřad. A proč tam nejste? Protože Merle babičku hrozně milovala. Je toho teď na ní moc. Adéla Schitzingrová byla tvoje babička? Znali jsme se. Tady ze hřbitova. Já jsem taky už dlouho vdova. Leží teď v kapli. V otevřené rakvi, aby ji všichni mohli okukovat. Ale no tak. Normální lidi by to nikdy neudělali. Ale mý rodiče, je to tak nechutný. Vzala bych na to křížovej. Hotovo. Opravdu? 2 minuty. Jo, máš pravdu. Vyhrál jsem sázku. Okrsek 21 Wolberger. Pozor. Ano, rozumím. Hned vám tam pošlu 2 kolegy, jsou právě někde poblíž. Je mi líto, paní Penveslová. Zdraví je důležitější než peníze. Nic se mi nestalo. A klíče od bytu jsou tam taky. Petr 21 volá Petra 21.1. Petr 21.1, Anton slyší. Dostane paní Palmveslová těch 50 eur zpět? Nějaká šance je. Tom si zapamatoval poznávací značku a vy jste ho dost dobře popsala. Schitzingrová? Rozumím. Vole a kolegům věřit, že na tu Blumenbachstraße už nemusí. Vyřešilo se to, děkuju. Paní Palmveslová, chcete odvést domů? Děkuju. Autobusem jsou to jenom 2 zastávky. A kromě toho mám ještě velmi důležitou schůzku. Máte si? My taky. Tak dobře, musíme jít. Moc dobře jste zareagovali. Uvidíme se na stanici kvůli protokolu. Dobře. Nestrašte. Vám dám vizitku taky, kdybyste nám chtěla volat. Tady je moje číslo, ano? Všechno dobré. Naschledanou. Ještě jednou vám moc krát děkuju. Co máme teď? Byla okradena zesnulá, vystavená v kapli tady na hřbitově. Adéla Schitzingrová. Měl bych ji znát, je to někdo slavný? Je to babička Merle. Dobrý den. Vy jste pozůstalí Adély Schitzingrové? Já jsem dcera, Evelína Karsová. Můj manžel. Dobrý den, Eberhard Kars. A já jsem nepříjemná minulost těch 2, Beatrix Schitzingrová. Musí to být i teď? Melanie Hansenová, okrsek 21, to je můj kolega Mates Zeller. Upřímnou soustrast. Děkuju. Vyřiďme tu záležitost co nejrychleji. Beatrix, mámina smrt není žádná záležitost. Prosím, Evelíno. Tady ležel, náhrdelník mé matky. Pozor na to, co řekneš, ano? Tak to alespoň přiznej. Jsi úplně paranoidní. Prosím, paní Schitzingrová. Nenechám se obvinovat, že jsem mámu okradla. Prosím vás, vysvětlili byste sestře, že je to soukromá věc a měli bychom ji raději řešit až po pohřbu? Nenechám mámu pohřbít bez jejího náhrdelníka. Promiňte. Myslím, že tohle není správné místo na spory. Pane a paní Kársovi, následujte mě, prosím. Zůstanu tady. Už léta chci přestat. Moment. Prosím vás, máme tu malý problém. Tu rakev bohužel ještě nemůžeme pohřbít. Mohli byste ji zatím uložit v pohřebním ústavu? Tak prosím, paní Kársová. Co se stalo, z čeho sestru obvinujete? Ne, to ona obvinuje mě, že jsem z matčiny rakve ukradla její náhrdelník. Je to směšné. Matku jsem milovala.
Tady měl ležet. Jako růženec, chápete? Jak ten náhrdelník vypadal? S křížkem z bílého zlata, asi tak velkým, osazeným rubíny. A byl cenný? Ano, pravděpodobně, ale o to nejde. Byl to dárek od našeho otce. Vaše matka chtěla být s tím náhrdelníkem pohřbena? Tak to stojí v její závěti, ano. Matka si přála, abychom se s ní rozloučili v nejužším rodinném kruhu. Nejužší kruh znamená Beatrix, moje žena a já. A co vaše dcera? Nechali jsme na ní, jestli u toho chce být kvůli té otevřené rakvi. Merle a má matka si byly velmi blízké. S Merle jsem se párkrát setkala u své matky, ale se sestrou se nestýkám už léta. A proč jste si tak jistá, že ten náhrdelník vzala právě vaše sestra? Protože ona si vždycky brala, co chtěla. Moje sestra a Eberhard se kdysi chtěli brát, ale pak jsme se do sebe zamilovali my dva. Je to už víc než 20 let. Od té doby nás nenávidí. Ne. Matka už před lety všechno přesně naplánovala. Věděla, že kvůli náhrdelníku bude hádka. Paní Schitzengrová, viděla jste, že vaše sestra nebo váš švagr ten náhrdelník vzali? Byla to Evelína. Zcela jistě. Nebo měla komplice. Ano. Místního zahradníka, jak se jmenuje? Oliver Karel. Karel, přesně tak. Řekla mu, aby ten náhrdelník vzal a pak odpoutal pozornost těmi květinami na matčiných rukou. Ne? Kdy jste si všimla, že ten náhrdelník tam není? Krátce před smutečním obřadem. Bylo mi divné, že na jejich rukou ležela kytice pryskyřníků a jedna růže. Evelína zřejmě počítala s tím, že to přehlédnu. Vůbec nás nenapadlo podívat se pod ty květiny na jejich rukou. Proč taky? Takže vaše švagrová si té krádeže všimla jako první, je to tak? Ano. Trváte na tom, že na sestru podáte trestní oznámení? Nedává mi jinou možnost. Řekla si o to sama. Tady. Budu u státního návladního. Ale Martine... Aha, ano. Děkuju, vole. Pane bože, to tady nikdo neumí vzít do ruky šroubovák. No... Dobře, tak zavolej na správu budov, ať nám sem někoho pošlou. Za 2 hodiny jsem zpátky. Do té doby, ať je to hotové. Ano, ještě jsem tady. A teď jsou značky na mopedech jaké? Zelené? Super, děkuju. Ten náš zloděj, co okrádá babičky, si jezdí s neplatnou poznávací značkou. Teď jsou zelený. No jo. Loupežný přepadení s ublížením na zdraví a neplatná značka. Našemu mizerovi to pěkně začíná. Jo, promiň. Okursek 21, Jule Šmitová. Ahoj, ty starý proutníku, no. Jak to vypadá? Jo, už si píšu. Oliver Karel. Hřbitovní zahradnictví, Holcapfl. To je dobrý. No vole, prohrál sásku, co? Moment, už si to píšu. Pohřební ústav, Krenc a synové, aha. A smuteční obřad. Adély Schitzengrové, jo. A Merle Karsová a Tom Lanz. Jo, zařídím to. Děkuju, čau, čau. Je tady prvotřídní cukrárna, přímo za rohem. Nutně potřebuju něco sladkého. Dobrý den, Oliver Karel. Dobrý den, co je? Moje kytky rostou moc rychle. Zeller, to je kolegyně Hansenová. Máme pár otázek ke smutečnímu obřadu Adély Schitzengrové. Tak do toho. Celá květinová výzdoba byla od vás? Jo. Už ve 3 ráno jsem byl ve velkou obchodě. Jo. Není přání, který bych nesplnil. A kdy jste ty věnce vezl do kaple? Těsně před smutečním obřadem.
krátce po 9:30. Musím ještě dodělat jednu objednávku. Prosím. Když jste ty věnce dovezl do kaple, byla tam už rakev? Jo. Pane Karele, byl jste nějakou chvíli se zesnulou sám? Dost neobvyklá otázka, nezdá se vám? O co vůbec jde? Jde nám o velice cenný náhrdelník s křížkem s... S rubíny. Patřil zemřelé a někdo ho ukradl. Z otevřené rakve. Ano. Člověk si někdy říká, v jakém světě to dneska žijeme, že? Jo. Podezřelých z krádeže není moc. Ale já k nim patřím. Ano. Jo. Já? Já, že bych okradl mrtvou zákaznici? To bych se mohl rovnou nechat položit do rakve s ní. Viděl jste ten náhrdelník? Nemám rád otevřené rakve. Kromě toho jsem musel vyložit a naaranžovat 7 věnců a kytic. A času už moc nezbývalo. Tu kytici pryskyřníků jste dával do rakve taky vy? Do rakve dávají kytky příbuzní. Byl v té kapli ještě někdo kromě vás? Ano, dcera zemřelé, paní Karsová. Její manžel mi pomáhal s květinami. Paní Karsová vám pomáhala taky? Ne, s tou vůbec nebyla řeč. Seděla celou dobu u rakve a... No jo, to je pochopitelný, že? Jo. Karsovy byli v kapli už v 9:30. Beatrix Schitzingrová přišla v 9:45. Ano. Podle toho, co říkal Karel, je Evelína Karsová naší hlavní podezřelou. Jo, zatím. Mohl to vzít někdo z pohřebního ústavu? Nebo návštěvník hřbitova? Já myslím, že čert nikdy nespí. Ne, to nemusíte. Dobře, moc děkuju. Nashledanou. Tak, to byl majitel pohřebního ústavu. Říkal, že byl v kapli v 8:30. Co když ten náš kapesní zloděj byl v kapli dřív, než všichni ostatní a ukradl ten náhrdelník? A ty si myslíš, že by pak ještě kradl kabelku té staré paní? No, jo, to je asi nepravděpodobný, ale zabývat bychom se tím měli vedle ostatních možností. Takže kdo mohl být v té hřbitovní kapli po pohřební službě a před Karsovými a Oliverem Karelem? Správně. Tak, nebo tak nějak. Tak co? Jde to dobře? Jo, ujde to. Henningu, počkej, chceš se zabít nebo co? A proč? Ta omáčka je hrozně ostrá, já bych tím trošku šetřil. Taková troška. Poslyš, Henningu, mluvili jste už s Merle Karsovou a tím jejím přítelem Tomem? Mhm, schránka. Dobrý? Skvělý. Máte už něco od pohřební služby ohledně náhrdelníku? Majitel z toho byl úplně v šoku. Chtěl i hned podepsat prohlášení, že on ani jeho zaměstnanci s tím nemají nic společného. Dáš mi na talíř? A ten Oliver Karel? Jo, trestanej nebyl. Za to náš hřbitovní zahraníček za poslední 3 roky 5krát zkrachoval. Měl květinářství, sánek s hranolkama, to jsi neviděl. A ten obchod má teď jen pár měsíců. To, že umí flirtovat, ještě neznamená, že se vyzná v obchodech, ne? Co myslíte vy? Kdo to ukradl? Evelína Karsová byla prokazatelně u té rakve sama. Beatrix Schitzingrová. Úplně klidně tam mohla být dřív. Otevřená rakev. Ti lidi už nevědí, co by. Jakoby smuteční obřad sám o sobě nebyl hroznej. Děkuju. Údajně to prý ústavní rozloučení. O tom pochybuju. Jo, já taky. Ohledně toho řidiče mopedu čekám, až se mi ozvou. Kdy ten server budou měnit? Nech si chutnat. Vole, počkej, co to má být? Srdečný dík od šéfa. Ale... Fakt? Páni, tak to máš u mě. To doufám. Jo, to přece není normální. Podívej se na tu složku, jak je tlustá. Jo. Zadání ke zkoušce na policejního komisaře. Tak to nevím, musím se zeptat počítače. Tadadá.
A hned uvidíme. Cestou k UKE je vám v City North nápadné černé Porsche Panamera s poznávací značkou Hamburg P911. Aha, tak se ukaž, co říká počítač. Ani to není tak těžký, že ne? Ano, děkuju, nashledanou. Vy snad máte ty případy na hřbitově předplacený. Proč? Slyšel jsem jen slovo hřbitov. Na hřbitově v Altoně došlo k další krádeži. Tentokrát žádají i sanitku. Dobře, jasný. Kolegyně, výjezd, jsme žádaní. Melanie, všechno v pořádku? Jo. Tak jedeme. Už jsme pryč. Potřebujeme ještě 0,5 u Rapidilu a můžeme jet. Co je mi? Ale trochu se vám zbláznil krevní tlak. S tím si jistě poradíme. Pojedeme do nemocnice u Labe. Máme informovat vaše příbuzné. Žádné nemám. Zdravím. Ahoj, Matesi. Zavolal nás ten pán. Asi se pohádali a její srdce to trochu vyvedlo z míry. Paní Pelnveslová, co to vyvádíte? Opravdu jsem vždycky vzala jen jednu. Mám snad dělat jako, že nic nevidím, jen protože je to stará paní? Háze, je to zlý? Krevní oběh se trochu zhoršil, ale to zvládneme, že? Budete v pořádku, paní Pelnveslová, to vám slibuju. Vy jste viděl, jak bere ty květiny z hrobu? Proč bych jinak volal policii? A pane Karele, chápu, že se zlobíte, ale je to... Je to chudák stará paní. A proto je v pořádku, že krade, nebo co? Tak to jsem neřekla. Lidi, jako je paní Pelnveslová, mi kazí pověst. Kvůli pár kytkám? Jo, kvůli pár květinkám. Mí zákazníci mi věří. A pak to vypadá, jako kdybych ty hroby, za kterými zákazníci platí, špatně udržoval. Paní Pelnveslová mi říkala, že z každého hrobu vzala vždycky jen jednu květinu. Takže jak velká finanční škoda vám asi mohla vzniknout? Máte mě za hlupáka, že? Jak velká? To záleží hlavně na tom, kolik hrobů splundrovala celkem. No jo, ale tak moc jich zase nebylo. Nemyslete, že mám špatný svědomí? Jo. Jednou nás dostane všechny, co? Hmm. A teď jsem dostala já tebe, Matesi. Ale no tak, Melanie. To přehnal, z každého hrobu vzala jednu květinu. Našla jsem otázky k té tvé zkoušce. Mezi spisy z Martinovy kanceláře. Cože jsi? Proto jsi ji zvládl? I přes strach ze zkoušek? Co to má znamenat? Matesi, vzal jsi ty materiály z Martinovy kanceláře? Byl jsi v jeho psacím stole? Víš co? Z té nedůvěry je mi na nic. Paní Eli Pelnveslová, 83, hypertenzivní krize, problémy měla už dřív. Tlak 170 po 12,5 u Rapidulu. Byla na hřbitově. EKG je normální. Mm-hmm. Paní Pelnveslová, jsem doktorka Jonasová, jak se cítíte? Mám strach. To nemusíte, vaše hodnoty jsou celkem dobré. Máte bolesti na prsou nebo v ruce? Ne. To je dobré znamení. Teď vás důkladně vyšetříme, ano? 12-kanálové EKG a kompletní laboratoř. Chtěla se mi pomstit. 80letá vdova, směšné. Směšný? Směšný je, že každý vždycky hned věří, že oběť je ten starý člověk. Proč by se mstila? Proč? Vypověděl jsem smlouvu o udržování hrobu jejího manžela. Nechce akceptovat nové podmínky. Třeba ani nemůže. Pane Karele, není možné, že jste tu situaci posoudil nesprávně, paní Pelnveslová. Paní Pelnveslová poškozuje moje dobré jméno a já trvám na trestním oznámení. Myslím, že radši půjdu telefonovat nebo tak něco. Trváte na trestním oznámení? Mm-hmm. Dobře. Sepíšeme to. Hned se vrátím. Co se děje? Byla přece přistižena příčinu. Trestní oznámení kvůli pár eurům? Paragraf 248a. Po té úspěšně složené zkoušce bys to přece měl vědět. Počkej, mluvíme tady přece o pár centech. Podvod začíná vždycky v malým, ne? Melanie, co ode mě vlastně chceš? Chci jenom pravdu. Ano, Henningu?
Ozvala se pohřební služba? A proč? Vzpomněli si, že kolem 8:45 přišla do kaple starší paní. Asi chtěla uctít památku Adély Schitzingerové. Ta žena byla vysoká 1,65 m, štíhlá kolem 80. Dobře, děkuju. Paní Pelnveslová je zřejmě ještě v nemocnici. Hned tam zajedeme. Dobře, jeďte tam. Tak poslouchej, já vím, že tu starou paní máš rád, ale dneska ráno byla v té kapli dřív než rodina a úplně sama. To říká on, ale klidně to mohl být někdo z pohřební služby. Tak co? Jak to bylo s tou zkouškou? Udělal jsem ji. To je všechno. Dipl? Kde to je? Aha, Dipl 8. Super, děkuju. Víš, k čemu je poznámkový blok? Dipl 8. Julius Wiegand. Haló, to je spis. Oficiální písemnost, ne papír na poznámky. Tohle je jenom složka na spis. A máme zloděje kabelek. Julius Wiegand. Domnělýho zloděje kabelek. Dobrá práce. Přesto je to spis. Jo. Paní Pelnveslová infarkt neměla, ale její celkový stav mi dělá starosti. Je zcela dehydrovaná a trpí nedostatečnou výživou. Takže málo jí a pije. Přesně tak, a to už týdny. Je tak chudá? Je to jen jedna z možností. Často tady míváme staré lidi, o které se nikdo nestará, kteří žijí sami. Ti potom trpívají nechutenstvím, zapomínají jíst a pít. Nebo si to nemůžou dovolit. No. Paní doktorko? Už běžím, musím jít. Díky. Děkujem. Je to hruza, co? Jo, strašný. No, musíš to víc utáhnout. Pořádně. Vidíš, že to jde. Vždycky říkám, že lepidla není nikdy dost. Tak, a teď potřebujeme svirák. Není? No, tak to musíš pevně stisknout k sobě a 5 minut držet. Podívám se, jak je na tom Henning s tím zlodějem. Moment, teď je tu na 5 minut zavřeno. Děkuju. Dobrovolně chodíte každý týden na nějaký pohřeb? To bych já teda nemohl. Vy taky ještě žijete naplno. Můj život je prázdný. Na takovém smutečním obřadu se společně zpívá, modlí a někdy si člověk i popovídá. Dneska ovšem... Dnes ráno jste byla uctít památku zemřelé paní Schitzingerové. Byla jste tam sama? Ano. Kaple je po cestě k hrobu mého manžela. Položila jste i do její rakve květiny? Jednu růži, ano. Určitě to byla růže? Žádné pryskyřníky? Ne, jedna růže. Ale byla z obchodu. Měla paní Schitzingerová, tedy... Měla na rukou položený náhrdelník s rubíny a přívěskem ve tvaru kříže? Ano, zvláštní, ne? Nechat se pohřbít s něčím tak cenným. Takovou věc bych odkázala svým dětem nebo vnukům. Máte nějaké? Myslím děti. S mým Hubertem jsme moc chtěli mít děti. Chlapce a děvče. Ale nechci si stěžovat. Přesto jsme prožili hezký život. S Hubertem jsme byli manželé přes 40 let. No, tak to už asi nestihnu. Paní Pelnveslová... Říkejte mi, Eli, prosím. Nebudu se cítit tak osamělá a stará. Rád. Já jsem Mates. Mates. Hezké jméno. Takové veselé. Hodí se k vám. Eli, chtěl jsem vám ještě říct... Že je na vás podáno trestní oznámení kvůli těm květinám na hřbitově. Proč jste to dělala? Jak bych mohla přijít za Hubertem jen tak? Bez květin. A pak ten hřbitovní zahradník. Nechtěl mi věřit, že za udržování hrobu už opravdu víc zaplatit nemůžu. Bylo to tak ponižující. Paní Pelnveslová. Vzala jste z rakve ten náhrdelník? Promiňte. To je Vole. Vole? Ne. To já přece vím. Mrzí mě to, nechtěli jsme se vás dotknout, to jen proto... Děláte jen svou práci, to je v pořádku. Já to chápu. Ty květiny.
tom rozčílení jsem úplně... Postaral jsem se o to. Jsou na hrobě vašeho Huberta. Ach, mateši, vy jste opravdu hodný chlapec. Jak jen vám mám poděkovat? Takže co nejdřív budete zase v pořádku. Pár dní si vás tady ještě nechají, tak jestli chcete, můžu vám sem přinést pár věcí z domu. Klíče od bytu jsou v mojí kabelce. Tak, kolegové vyslýchají pravděpodobného zloděje Kabelky. Máte si Eli Pelnveslová, má motiv a měla příležitost. Ale nemáme na to svědky, důkazy a ani přiznání. Aha. A proto nedošlo ke krádeži ani podvodu, nebo co? V pochybnostech ve prospěch obviněného. Eli Pelnveslová říká, že nic neukradla a já jí věřím. Jasně, tak ty jí věříš. A já pořád ještě nevím, jestli můžu věřit tobě. Dobře, tak to nech tak. Ahoj, vole, slyším. Už jsme skoro před dveřmi. Dobře, rozumím. Carsovi jsou i s dcerou a Tomem na stanici. Souhlasíš, abych si s Tomem a Merle promluvil o tom zloději? Jistě. A já si promluvím s Carsovými o tom náhrdelníku. Oliver Karel vypověděl, že vy jste seděla u rakve, zatímco... Hned jsem vám říkala, že ten Karel je s mojí sestrou spolčený. Paní Carsová, to je nepodložené obvinění. Proč jste nám zamlčela, že jste v té kapli byla sama? Zamlčela? Mhm. Teď to zní skoro, jako byste mě podezírali. Paní Carsová, máte ten náhrdelník? Ne! Ne! To tvrdí vaše sestra taky. A taky podala trestní oznámení. Na vás. F. Takhle to nejde, jste sestry. To mi nemusíš vysvětlovat. Tvojí vinou to dopadlo takhle. Hardy, omlouvám se. Tak, ještě jednou si tu výpověď pečlivě přečtěte. A připrav na to rodič. Trestní oznámení přijde v nejbližších dnech. Tak jo, zmys. Tady. Vyřiď pozdrav paní Pelnveslové. Byla to zkouška odvahy. To je strašně odvážný ukrást kabelku staré paní. Fakt. Byl to on? Jo. Pak je tohle paní Pelnveslové. Mohli bychom jí to zanést? Bohužel ne, ale můžete za ní jít na návštěvu. Jestli je vše v pořádku, tak to podepište. Bylo to trochu jinak. Už jsme nebyli v kapli. Když jsme uslyšeli to volání, byli jsme už venku. Aha. No a kdy jste vlastně byli v té kapli? Krátce po deváté. Potkali jste tam někoho? A co ten babiččin náhrdelník? Viděli jste ho tam? Ležel v rakvi? Nic jsem nevnímala. Chci říct, viděla jsem tu rakev. A pak jsem odešla. Já ani její oblíbený kytky jsem jí nedala. Měla ráda pryskyřníky, že? Ty jsi ty květiny do rakve nedala? Ne, nechala jsem je někde ležet. Přineseš oblíbené květiny a pak je někde necháš. Tome? Nevzpomínáš si kde? Kdyby se ten náhrdelník, myslím tím... vás budeme informovat a vaši sestru taky. Jdu teď s Tomem do nemocnice, na návštěvu za paní Pelnveslovou. Dobře, zlato. Ahoj, tato Bel. Ahoj, Merle, ráda tě vidím. To je můj přítel, Tom. Ahoj, Tome. Dobrý den. Mami? Já si rozhodně nemyslím, že jsi ukradla babičin náhrdelník. Pojď, Tome.
Miley Pernveslová viděla náhrdelník, ale pryskyřníky ne. Merle ty pryskyřníky nechala někde ležet, ale když přišli Carsovi, leželi už v rakvi. Ten, kdo tam ty pryskyřníky položil, vzal taky ten náhrdelník. Jsme v nemocnici u Labe. Už víme, kdo dal pryskyřníky do rakve a pak vzal náhrdelník. Ale zatím nevíme proč. Mně je jedno kdo a proč. Ale nám ne. Tak co, Tome? Proč? Tak moc si tam brečela. Chtěl jsem, aby ti po ní něco zůstalo. Dej to sem. Plánoval jsi to? Ne. Opravdu ne? Merle vyběhla ven. Chtěl jsem, aby tam babička ty květiny měla. Ležel tam ten náhrdelník. Byla to moje jediná šance. Nemohl jsem přece vědět. Myslel jsem si, že si toho nevšimnou. Proč jsi mi nic neřekl? Myslela jsem, že před sebou nemáme žádný tajemství. Chtěl jsem ti to říct, vážně, ale pak najednou tam byl takovej zmatek, policie a tak. Bál jsem se, že mě pak budeš nenávidět. Nebudu. Nechci, abyste rodičům řekli, odkud ten náhrdelník máte? Tak co? Kde jste ho našli? Nebo ho někdo odevzdal anonymně? To je teď přece úplně jedno. Našel se. Ale já to chci vědět. Pro mě ten náhrdelník hodně znamená, i když Mami, ty... nech toho. Byl jsem to já. Co? Ty? Jo, pro Merle, na památku. Mám tě ráda, Tome. Převzetí toho náhrdelníku nám musíte potvrdit. Prosím. A taky musíte rozhodnout, kdo ho dostane. Nechci ti zase způsobit bolest. Merle, chceš ho? Co říkáš na to, co udělal Tom? Matesi. Ty to neznáš, že? Velký okamžik pokušení. Kdy si člověk říká teď nebo nikdy. Pokud jde o práci, tak ne. Ne. Pojedu do bytu Eli a vezmu jí pár věcí. Dobře. Ahoj zítra. Melanie. Měla jsi pravdu.
Našel jsem otázky k té zkoušce v Martinově kanceláři. Ofotil jsem je a... No jo. Svinstvo, Matesi. Martin mě tam pro něco poslal. Ty otázky mi prakticky spadly do klína, já... A pak to bylo, jak říkal Tom, v tom okamžiku jsem si jen řekl, to je tvoje šance. Teď nebo nikdy. Přestaň. Ani jsem je nepoužil, Melanie. Já jen jsem tím získal jistotu, chápeš to? Vyzrál jsem na ten svůj podělaný strach ze zkoušek. Jenže ty jsi ty otázky přečetl. Věděl jsi, na co se tě budou ptát. Ty jsi na nic nevyzrál, Matesi, byl to podvod. Počkej, slyšíš? A ty moc dobře víš, že v našem povolání je základem všeho korektní jednání. Máme jít příkladem. Lidi nám musí důvěřovat. My si musíme důvěřovat. Mně můžeš důvěřovat? Ne. Ne. Už nemůžu. Představte si, Oliver Karel volal, že svoje trestní oznámení na tu vaši paní Peln Výslovou stahuje. Veslovou. Jmenuje se Peln Veslová. Děkuju, Jule. Nějaký problém? Jule. Dobře, už mizím. Já jsem tě varovala. Víš, co se stane, když zjistím, že jsi podváděl? Vážně? A co teď ode mě čekáš, Melanie? Co mám teď podle tebe asi tak dělat, zatraceně? To musíš vědět ty.